pardon. Takže ještě jednou hezké odpoledne, já jsem omylem zapomněl zapnout mikrofon, takže ještě jednou vám všem přeju hezké odpoledne, pozdní. Já vás vítám u dalšího challengeovského dílu ze hry The Hunter Call of the Wild a tentokrát budu pokračovat víceméně i po updateu velkém díky mapě Revontuli Coast na mapě Rancho del Rojo a to hledání vlastně legendárního kojota, kterou ostatně už jsem tady víceméně kdysi předtím započal, ale jediný, co jsem zatím vlastně na mapě našel, tak byly vlastně dva mýtičtí kojoti, takže zatím lepší výsledek nemám. No a vzhledem tomu, že tu dnes nebudu sám tentokrát, právě proto je tady tato série víceméně ta dnešní epizoda tak nějak speciálnější. A dnes se ke mně k lovu a samozřejmě hledání na Rancho del Arroyo devítky Coyota přidá nikdo jiný než poctivý Řízek. Ahoj Řízku. Zdravím. Takže já už jsem ti poslal pozvánku, takže jo. Myslím si, že se pomaličku můžeš do toho pustit. Já jenom počkám, až přijdeš, já změním čas a půjdeme pěkně od 6 od rána, teda jestli je, nebo já nevím, kolik je hodin. Aha, máme 7, tak to jo, tak to je dobrý. Já myslel, že je daleko jako později, že to je odpoledne, já jsem se nepodíval. Aha, ty tady nemáš ten, co? Baráček, že ne? Já mám ten základní úplně. Ukáž, tak počkej, tak já se tam za tebou vydám, půjdeme do té haciendy, začneme odtamtud. To je pravda. Já se zase sundám všechny pušky a vezmu si to jinošku. No, ano, budeme vlastně víceméně potřebovat jenom jedinou pušku a to tu 243, a nebo ten, nebo tam ten, co jsme to zkoušeli na tu lišku. Tak to můžeme vzít taky, víceméně zkusit. Takže já se tam jdu podívat. Bylo by spíš lepší, kdyby jsme měli, ano, přesně tak, tady ten... Ten Vidlock. Vidlock, ano. Takže Cunning Magnum 300 můžu stejně schovat, Ivanec taky, takže Vidlock, kde ho mám? Tak. Vidlock má tam ty náboje, sakra, už si nepamatuju, kolikátky to byly ty náboje. My jsme brali na lišku... S dutým hrotem, myslím, mám takový pocit. Jo. Jo, a pak tam na tom byl ten zaměřovač, ten special. Puškohled Hyperion, myslím, nebo ten Helios. A vábnička na dravce nám zůstává, liška šedá kojot, ano, a šakal. Takže to nám zůstává víceméně, takže já jsem si to ani moc nepředělával, já jsem si tam... Jeden stan mám zrovna z hodou okolnosti, vidím, že tady mám. Tak, Vistloka si vezmu, munici. 30 s dutým hrotem. Tak, měřidlo. Ten Helios, tak. Ten, no a ještě teda tu návnadu, vávničku na dravce. No a kde chceš teda začít opravdu třeba od 5 od rána ještě to posunout, anebo nebo to myslíš, že stačí od těch 7 teď? Klidně můžeme i od teď, od 7. No dobře, tak jo. Takže já si vemu tady ten nástřel 150, tady ten Vistlock. Jsem zvědavý, jestli se nám to povede ho najít, toho Coyota, ty vole. Byl bych docela jako i rád, kdyby se nám to povedlo. Psi asi sebou vemem tentokrát pro změnu. A víš co, a půjdeme tadyhle touhletou stranou, tady k tomu napajedlu. OK. Zkusíme to.
Jsem zvědavej, co teda najdem nebo nenajdem. Doufám, že tady po updateu nenajdu toho diamantového toho bělou cosáka. Což se tady může klidně stát. Tak kde mi náhodou máš rangera? Na rangerem ho můžeš vzít. No to je vlastně pravda. A nebo si ho potom, když tak... A hele, co to tady bylo? Nebo se mi to zdálo, to byl krocan, ne? Já mám takový pocit, že tady musel tady být krocan. Nebo něco. Tady jsou totiž krocani aj. Hele, je tady nějaká zóna. Hele, krocan, no, fakt. Fakt tady byl. Tady jsou vlastně krocani Rio Grande, to jsou takový ti. Šest jich tady bylo. Ale koukám, že zatím jenom vidím samice teda. Teda stopy po samicích jenom. Jsou to nové, no, samice. Vlastně ještě nic mít nemůže, protože vlastně bělovocasáci jsou už od 8 hodin, takže ještě stejně mají hodinu minimálně čas. Ale ty kojoti ti budou patrně asi ještě daleko dřív ráno, hodně brzo ráno, řekl bych. Ale stačí, kdybychom aspoň našli stopy nějakýho. Tady mají vedle nás odpočívadlo, a to je až od 11. Aha. Dokonce. Kojoti, nebo? Mhm. Aha. A Míra je tady. Míra se kouká. Čau Míro. Čau Míro. Jak to jde, já ti to řeknu, jak to jde. Jsme tak teďka před chvilkou začali, takže zatím, jako jsme na začátku, takže zatím se nic nestalo víceméně. Hledáme tady nějaký, aspoň stopy o tom, jestli tady nějaký kojot vůbec byl. Ale já si pamatuju, že tady kojoti byli, ale jsou tady hodně brzo ráno. Že jsou tady tak od 5, to počítám. Tady kolem haciendy. Oni určitě tady na nějakého narazíme, oni by teďka měli mít, myslím, že od 7, myslím, by měli mít odpočinek. Teď by měli právě mít. V průběhu celého dne. Až myslím do 7 a pak, pokud to teda ne... Jo, ano, jsem na ranču, přesně tak. Ale já už jsem o tom mluvil, že do toho půjdem tady. Hele, kojot, kde? Ale nejdaleko je, 360 metrů, na... mezi západem a severem. Tam si chodí, vzadu.
A jo. Ale vidím tam krocany. 9 až 11, hele. Krocan. Já bych si dal trochu výšku. Ale já nevidím toho kojota. Já vidím ty krocany, ale toho kojota nevidím. Už jde, už je směrem na západě. Tam stojí na takové té plání. Hele, hele, bažant. Tamhle jsou bažanti. Utíkali. A kde ho vidíš, to teda já ho vůbec nevidím. Tak pojď se na trojnožku a podívej se na západ. Západ? Přesně na západ, jo. No a teplání tam chodí. Já ho nevidím, ty vado. Já se koukám na západ přesně a tady je takovej... Taková mezera mezi stromama, ale tam je vidět velký kulový, ale... Tak nevím, kde ho vidíš, ty vado, já ho vůbec nevidím. Už se rozbíhá, oni... Kdyby jsi trochu natočil ze západu napravo, na sever trochu, tak tam běží. Já tady, já akorát vidím spoustu stromů, ale... Nevidím vůbec... A, už jsem tě označil, sedmička. Jo, tady... Jo, sedmička, jo, teď ho vidím. A ten je daleko, ale poměrně, jako, hele. Teď ho vidím. Teď ho vidím, počkej. Puškou. A jo? Sedmička? Fakt? Myslíš, že by ho šel přilákat, ty vado? No, leda blíž musíme. Počkej. Myslíš, že blíž, jo? No, ta vápnička má dosah jenom 200 metrů. Fláknout, hele... Míro, fláknout, to jako zas, jako... Míra chce, aby jsme ho flákli už z toho, jak jsme ho měli. 340 to není moc, já takhle střílím medvědy. Tak já vím, ale vzhledem tomu, že já jsem takovej opatrný a já zase bych to už nějak podělal v mém případě. Já na trojici mám ten dalekohled. No ale sedmička to je celkem vysoký číslo na to, že jsme jako... Hele, tamhle je další. Vidím kojota. Dalšího, ale... je na severozápadě zhruba v prostředku, jak je tam taková ta kamenná zítka malá, tak jsem ho tam viděl letmo jenom, nevím co to bylo, ale... Jo, je tam, vidím ho, no, taky. A co to je, nejde označit? Ne, je daleko ještě. Aha. Tady jdou krocaní. No to vím, tam je jeden 9 až 11. Hele, no ano, 9 až 11, dívej se, hele, 7 až 9, samice, ano. Ale těch si dneska nebudeme všímat, no. Ačkoliv já bych bral tady toho zkusit, jestli by to nebyl diamant, ale... Hele, tamhle vidím rysa. Tamhle, severozápad. Vidím. Kolikátka to je? Tak je to všechno daleko, to je tak na... Nemůžu označit. Osmička mýtická, to si děláš prdel. Tak? Osmička, no. Tak to si necháme, až budeme lovit ty rysy, no. Na rysy mám taky, bych chtěl legendárního. Takže... To, no, tak teď se jedná o to, jak teda to udělat, jak se tam dostaneme blíž těm kojotům. Ale. Rábení rys. Chtěl... Hele, tamhle, hele, toho kojota vidím, nebo je to rys? Jo, to je rys, zase ještě jeden. Myslím. Počkej. Tady byl ještě jeden rys, jsem tady viděl. Dívá úplně na jinou stranu, ty vado.
nic. Tady mám ty krocany. Já žádného jiného nevidím, kam takového ti šli, asi tamhle, my budeme muset jít asi kolem toho jezera, budeme muset nějak to zkusit, no. Jo, jo, tak se měj, ahoj, Míro, jde lovit taky. Hele, ten kojot leží. Já ho vidím, on leží, on odpočívá. Ukáž, počkej, jak je to daleko? Dvojka samice je tamhle. Jo, to je dvojka odpočívadlo, hele. 15 až 18. Mám jí tady, já nevím, jak je daleko. Počkej, já se pám podle mapy. Podle mapy je 357 metrů. To by bylo pro Míru tak akorát, hele. Ten by fláknul hned, ale ten, ta sedmička, to je, ten by byl fajn, jako. Vidíš ho, toho kojota tam? Vidím, vidím. Vím, že 350 metrů, na to já se netroufnu, na tu samici, ty vole. Já si myslím, že zatím střílet bychom neměli, dokud to nebude, nebudeme blíž teda podle mě. Míra teda ten by střílel okamžitě už teď, ale... Na kojota se musí trošičku jiným způsobem, na jistotu, podle mě. Ale ona teďka leží břichem k nám, to znamená tak, kdyby dostala... Kdybych se trefil správně, tak si myslím, že bych jí měl. Jo, to jsou ty krocani. Hele, tamhle leží, no. 289 metrů, hele, to by se možná dalo. Hele, když bych si vylezl tady na ten vál, tady na ten kousek, tak bych ji zkusil to tam trefit do toho bříška. Tak chceš trojnožku ještě to hodit? Počkej, moment, já ji zkusím trefit jako z čapu. Když se to nepovede, tak se nic nestane, no. Já se pojám, jestli tady není poblíž něco ještě jiného. Ale tam ta sedmička, ta už je pryč, takže to bohužel. A ona leží celkem dobře, mě to ukazuje... 236 metrů, no, tak to bych snad možná mohl i trefit odsaď. 300 metrů tam mám, takže psa dám sednout, protože tohle on tady bude běhat a já ji zkusím trefit teda. Leží. Tak. Bacha, bažant. To je to samo jak Bělokůr, jo? Na Revontuli. Taky ho musíš trefit v letu. To vím. Ale s bažantama já nemám problém. Ale to byla moc pěkná střela teď. A ta sedmička, tam mě mrzí, to by bývalo bylo zlaťáček. No zkusíme se pojat dál, hele, zkusíme se pojat, jestli najdem stopy, protože... A mýtický ten rys, to je taky další, jako poměrně slušná kořist, ty varo, mýtický rys, ty varo, osmička hned takhle zprva. Ačkej, jo, tady bylo 3 až 5. Ale. Rys, samec.
Jsem zvědav, kam jsem ji trefil, tu samici. Abych řekl srdíčko, že ani nevstala vůbec. Jo, ty jsi dal srdce. Na 200... Mě... To tady jich je, těch bažantů, ty vado. Na bažanty budeme jindy, no. Uděláme speciální taky lov na bažanty, to bude taky docela sranda. A nebo lov bažantů a krocanů, no. To bude taky docela sranda. Hele, tamhle letí jeden. Dvojka. 13 až 17. A 20 je diamant. Tak. První kojot. Hele, měl pravdu. Hele, kojot. Sval levá plíce hrudní obratle, tak ne srdíčko nebylo, bylo to do hrudních obratle a míchy. Takže první... Klekni si. Sčapni si, hele. Asi. Že bych si hodil trojnožku, a že bych... Já nevím, jestli... No jestli nás necítí on totiž. Když se pojme, mrkni se tam, jestli tam někde ho neuvidíš. Tady mám bělou ocasáka 70 až 85. Nevidím. Ale někde tady bude, ale. Patnáct až 18, hele, je tady ještě jedna samice. Kojota. 15 až 18? No. Vypadá to, že to bude možná trojka. Trojka, čtyřka, no. Takže tady ty kojoti byly tři. Sedmička, dvojka, tu, co jsem dostal, a... trojka, no. Tady má nějaké odpočívadlo. Tady je rys, 35 až 45, to byla ta osmička mýtická. No čověče, je tady těch rysů, těch kojotů víc. Mají tady odpočívadlo. Bělocosák. Bažant, odpočívadlo. Čtyři bažanti tady byly. A tím tu nic nevidím. Ale byl to, ten kojot tady někde byl, ale... Hej, něco tu slyším, počkej. To není pes, já jsem... Teď pes stojí, takže to je... Můj pes to není, něco tady chodí. Můj pes leží, takže taky není. Ale něco slyším chodit tady. Hele, ten kojot, to bude ten kojot, ten je tamhle někde. Samec, to je nějaký samec. No. To je jiný. Samec? Mhm. Aha. Nevidíš ho od někaď? On je zase tam u tebe. Aha. Tady jako... Tady jako... No tam, on volal právě... tam, kde fouká vzduch. A jo, tak to bude tady někde, aha. Tak ten... Počkej. Psada? Sednout. Samice. Tamhle.
Samice z jeho západu. Jedna. No. Ale zatím zkus koukat, jestli nevyleze ten samec tady podněkač, protože... Ale ta samice, ta... Kam ten kojot zmizel, ty jméno. Jo, ona je ta samice tamhle, asi já ji nevidím, ale asi vím, odkud to jde. Tady vodní, ať to jde. Je tady zajíc i nějaký. Zajíc ušatý. Dvě až tři kila, ty vado. Já se musím pohat do apky, kolik by měl mít diamantový. Ale... Zajíc 4,7 max. To znamená 4 až 5 by měl mít. To znamená 2 až 3, tak to je málo. Mám toho kojota, dvojka je to. Jo. Samice, vidím ji. Ten samec tady nikde není. Já vás nevidím. Tu samici mám v tak blbým tým. Sakra. Ty moje, ono to nejde přes ty větve trefovat, jo, no, tak to je teda dobrý. Nic, no, tak mi utekla. Já myslel, že to prostřelím ty větve, no. Já zkusím najít ty stopy toho, tady toho samce a uvidíme, jestli kolik měl kilo. Tady mám další stopy, 3 až 4, hele. To už by mohl být zlaťák. Zajíc. Až tři. No nic, já se dopojím tadyhle po té samici, ale ta už zdrhla teda. Počkej. A měde sem vítr, já jsem. Mě sem míří vítr, ty vano. Dvojkový bažant, 12 až 15. To je málo. Trojka nebo dvojka by musela být 18 až 20. Leda. Pak už bych, to už bych se rozhodoval.
Tady na tom... Tady lítají ty bažanti strašně pomalu, tady se, by se to lovilo s Zevirantem lépe. Myslíš? Mhm. Na tom Revontu lítí... jak si jíme... Bělokruzy strašně rychle lítají. Běhají. O to nic, ale... Trojka, prchá. Prchá k tobě kojot. Vidí. Ke mně, jo. Aha. No, už to stočil na vítr. No, já ji tady viděl u silnice, no. Já jsem si ji všiml pozdě. Kruci. Tady je. Dvojka. No. Běží k tobě. Já je to ještě za horizontem, to je ještě daleko. 400, když jsi ode mě 400 metrů, no, tak se není. Dopi... Aha, já ji netrefil. Teď jsem ji trefil, ale blbě. 50. No tak tohle to je taky střelba teda z mé strany. Ale dostala. Dostala ránu. Jo, dostala. To, jo, ne, nezasažení, jo. Právě teď. Už se ti tam objevila skvrna, takže leží. Takže umřela, no. Ale tak o nic nešlo stejně. Míra krvácení střední, takže na to, že jsem jí trefil bl... Další. Samec, ne? Jo, to je ta trojka. Samec? Mhm. Tak to teda, to mě nenapadlo, že trojkovej teda. Jestli chceš, tak si ho střel. Bohužel, no, tedy... No, člověče, páne vnitřnosti, tak jsem jí trefil, tak jsem jí trefil blbě. Měl být 37,50. No, takže nebyl by ani stříbrnej, ty vado. Bronzák. By bylo. Jestli chceš, tak si tu trojku tref. Ona byla právě někde u tebe, za tím kopcem byla. Aha. Navarovala tebe spíš než mě, já jsem byl docela tady daleko. Tady je odpočívadlo od 7 do 11 nějakého kojota. Tady teď jsem objevil. Počkej. 18 až 21, hele, tak to mohla být, ano, to mohla být ta trojka, ten samec, hele, a ty stopy míří k tobě. 18.21, tady je samice u mě zase stopy. No já tady mám samce. Právě. Hele, ale ten... Sedm až devět. Tady vidím... toho kroca na to z jednou. Já tady mám toho bažanta jedničku, samce. Já jsem našel pekary. Hele, další kojot. Samec.
úplně z jiné strany zase volal. Aha, dvojková samice a trojková samice. Kojot? Jo, jo, vedle sebe jdou. Aha. A jsou daleko? 150 metrů ode mě. Tak si tref jednu. Mě teďka zalezli za takový kámen, no co to je, tak musí chvilku počkat. Jinak nejsou tu ještě někde, mám docela velký výhled. To jsou pekary, čtyřkové pekary. Kolik, máš? 98 až 129. Trofej. To je málo. Diamanty, myslím, mám takový pocit 100... Počkej, já se podívám. 144 je. 144,2 je diamant. Takže... takže tu tam nech a navíc pekary budeme lovit potom někdy zase stejně jindy. Takže ty nech, nestřílej vůbec po nich. A já vím, ty robažan dvojka, 13 a 16. Já jsem našel i 15 až 18. 13 až 17. Škoda, že nemám zbra. Jsou pěkný. Prosím, že mi tam nevadila při té střelbě ta jedna větvička. Další krocan. Ty tady jich jel. ...80 metrů je ten krocan ode mě, my zjistila brokovnici, tak je mám oba. Hezký, 13 a 16. Jaké může mít zbarvení rys, protože on je takový bílý? No může být buď červený nebo bílý, a nebo ještě takový úplně celý modrý. Do modrá to je, myslím, že to je nejzácnější vůbec v zbarvení u rysa. Takový do modra celý. Moc pěkný, ale to se snad možná ne, nikomu nepovedlo, já už jsem to aj viděl. To zbarvení jak vypadá, ale jako to je hodně vzácný. Ale ten kojet je hloupý, on se vrací. Počkej, ty jsi... Zabil jsem dva kojoty. Samice? Jo. No, tak to je výborný, to je dobrý. Může se totiž stát, že se nám tady spawne melanistický kojot a ten by byl teda... Ten je taky docela vzácný. No i zeme pro ně. Takže ty zabil každou ranou jednoho kojota, tak já jsem taky dva, takže zas můžeš udělat fotky dvě. Stejně jako těch líšek. Jenom časově docela rozdílné, protože jednoho, potom asi 2-3 minuty nic a potom druhý, ta 21 až 24 kills spam. Samce máš? No, našel jsem stopy 21 až 24 kilo. Aha. A to je asi on. O, na místě dostala tady ta. Takže ani se nezvedla, jo? No. To je hezky. Co dostala? Aha, dostala double plíce a plus k tomu ještě žaludek. Ne játra, játra. Až žaludek. Aha, tak játra jsou to, kritický orgán, takže... Pěkně, 700, hezký. A nezapomeň si ji vyfotit. Jo, fotím, a ten druhý ležel vedle ní, tak to pěkný, nemusel se nikam chodit. Samec.
tak 4 kojoty, to je zatím celkem fajn, jako to je fajn bilance, ty vado. Se pojďme, jestli tady nějakého ještě neuvidím. Je to pravda, tam kde, tady kde seš na té, je tam docela dobře vidět. To je pravda. Takže se do trojnačkou to je nejlepší, vidím úplně daleko. Ale ne, no já vím, ale ještě teďka z toho místa, kde seš, víš. Tady by měla být někde ta stanice, tak si ji můžeš zabrat. No je teďka nálev od tebe, no. Tak jestli chceš, tak si ji zaber. To tady máš. A já se tady podívám. Vidím pekary, trojku. Jo, tam je to mini staro, tak tam je i ta čtyřka u nich. Aha. Vidím tu čtyřku. 124 až 154, hele, ale jako ten je ale... Ten je jako... Ten má avízo na diamant, ale jenom... Jako... Je to, protože je to variace jako zvíře, který je má vlastně level 4, takže bych ho musel 243 leda trefit. Ale já si ho spíš chci nechat tady, až budeme lovit ty pekary, tak... protože já bych chtěl tu pětku taky najít toho pekaryho. Se tady tím podívám. Počkej, kde ty jsi? Ty jsi tu 500 metrů ode mě ještě. No tak jako 154, to je hezká trofej, ty vole. A barovné volání. Jo, oni jsou někde tady dva. Ale pětkový samec za vadaní trojková samice. Ty vidíš kojoty další, jo? Jo. Trojka. Tak, oba dva na místě. Čtyři 30 až 7 hodin, tady má nějakou zónu od kojot. Takže dva kojoti další down, si můžu připočíst na svůj takže, lístek. Takže 6 jich je už. No ale legendárního jsme zatím ještě neviděli. Ale sedmičku jsme viděli už a to už je... Docela blízko, hele, tady byl 21 až 24, hele, to byl možná ten, jestli, možná, že to byl ten, který ho dostal. Teďka jsem to ztratil, ale dobře, že mám psa, protože jinak bych to fakt nenašel teďka. Tady jo, super, pes to našel, já ne. Ono tady opravdu v tom Mexiku je lepší si to psa vzít, protože tady. Tak. Pojď mi střep se, najdi mi dalšího kojota. Tady dalšího kojota ale nevidím, ty vado. Já budu muset chodit za tebou, protože ty máš evidentně líp vidíš. Já teda vidím ten pekary. To varovné volání pekary zní jako by se ten rys dusil. Čtyřka 98 až 129, ale pak tady bylo to 150. No já vím, ta, no. Já vím, ale pak tady bylo ještě jedno, které mělo 154 a to bylo. To byla taky čtverka. Právě, že. T
To je tady pěkný výhled, počkej, doufám, že už... Jo, tady leží už. 4, jo, to je tady ten... A 3. Jo, to jsou ty... To jsou ty, ty... To jsou ty, který... Jsme viděli. Ale ještě tady bylo jedno to stádo s tou druhou 4, která měla teda mnohonásobně víc. Ty kráso, tady jich je, teda. Tady jich je 7, ty vado. Proč mi můj pes vrčí? Protože je tam šelma někde, to znamená rys. Rys taky může jako být nebezpečný? Tak ona tě jenom, tvůj pes tě jenom upozorňuje na to, že je tady šelma. On jako, asi tě nic moc udělat nemůže, ale jako, nějaký zranění tě asi způsobit může, jako normálně, že tě jako něco vezme, když do tebe narazí, jako. Nevím, jestli bude, nevím, jestli útočí přímo, jako, ale vím, co útočí určitě, a to jsou ty pekary, ty útočej někdy, jo, takže na ty si dávej bacha. Ty útočej. Okej. Okay. Jo, tady jich je teda 2. Ty, kolik jich tady je, ty vado. 1, 2... No člověče, 6, 7 je jich tady, ty vado, 7. Ale kojota nevidím žádnýho teda. Ani tady odsud. To jsou ti. A už jsem se napíchl na kaktus. Aha. Už jsi napíchl na kaktus. On ti to trochu veme, ale... Tak je minimum strach. No. Nevidím ho. Ty nechoď dál, ty vado, my se vzdalujeme spíš než přibližujeme. Škoda, že si tu trojnožku nemůžu na ten kámen, to by měl bombový výhled. Dvojka, tyho, samý dvojky. Ale pojďme, počkej na mě a půjdeme se ještě někam podívat, ještě tam někde tady, ať si to můžeš prozkoumat trochu tu mapu, ať, hele. Pekary, to jsou tam ta skupinka, ta má tu 4, ale pak tady fakt byla skupina těch pekarů, která byla, měla 129 až 154. Jako tam to mohl být jako diamant klidně, jako kdybych měl klíku. Ale říkám, že bych to spíš viděl na zlaťák a hodně dobrý. Ale na pekary půjdeme příště, asi příští epizodu, jak to tak vidím. Nebo příště půjdeme něco jiného, ale pekaryho určitě dáme taky. Jo, na Revontuli, na toho psíka Mivelovitého, ale můžeme jít příště. Ať dáme každou epizodu jinou mapu. Ty klidně. Jo, ať to střídáme a pak zase můžeme jít sem zase zpětně. To. Pak musíme si rozmyslet, kdy teda dáme další díl z toho lovu na tu lišku, protože ještě jsme legendární nenašli, takže bude to pokračovat ještě.
A za chvilku, hele, máme 193. epizodu, ty vano, za chvilku bude 200. díl, ty vano. To bychom mohli na 200. díl na krocany a na ty, na ptactvo lovit jenom. Mohlo by docela zajímavý. Mhm. Nebo lov lukem bychom mohli dát. Lov lukem ptactva, ty vano, to by... To by byl challenge všech challengeů, jít na lukem na ptáky, ty vado, na ptactvo. Na bělokury a tak, ty vado. No, to by dopadlo. Mě by zajímalo, jestli bych se dokázal dostat k těm krocanům třeba co možná nejblíž. Hele, tady je krocan zrovna jeden. Trošku počkej na mě. Takže máme 6 kojotů, ty vado. To je docela dobrý. Ta sedmička mě mrzí, že jsem ho netrefil, že jsem nevystřelil. Vidíš něco? Nic. A tam asi těžko, ale spíš by si měl pojet na tu druhou stranu, tadyhle, na tu cestu tam. No, já se tam právě že dívám. Ale tady, no, ale já tě vidím, že se díváš úplně na jinou stranu. Na opačnou. Tenkrát, jak jsi koukal tak u Tezera, tak jsem tě viděl tak, jak se koukáš někde jinde. Aha. Tak ono to možná trojnožky mají svůj dan. No. A nebo spíš je to udělaný, že je to naskriptovaný blbě, no. Tady by počkej, kde to jsme vlastně? Se podívám. Jo, hele. Když to takhle projdeme, tak někde tady, jak, já nevím, jestli si dá... Aha, pardon. Omylem jsem dal... No nic. Tak já ti sem tam stán. Já jsem omylem dal ten. Jo, na sedmičce ho mám. Což je naposledy hodím trojnožku na cestu a kouknu se ještě tam dolů. Hele, už tady máš stán. Hele, okay. Dal jsem ti tam stán. Takže se tady můžeš portnout, zabrat si ten... A, počká, ne, to je kamen, tak nic. Tady by měly být pekary taky. A kojoti. Chce se to asi zřejmě dostat tady nahoru na ty hory. Tam nahoru a zhora se to bude vždycky koukat líp. Ale počkej, ale tady ty hory, jak tam chceme jít, tak tadyhle, to je konec mapy, takže... My bychom měli jít spíš na sever. OK. Snad tady budou nějaký stopy.
tady jedny mám. Hele, kojot. 15 až 18, samice. A pak je tady 18 až 21, to je čtyřka, bych tak typoval. Dvě samice jsou tady. Takže minimálně v téhle oblasti určitě budou minimálně dva nebo tři kojoti. Rys, dva... Hele, kojot tamhle, bábení. Ze východu. Počka. Samice to bylo. Ty si ji neuvidíš. Z východu to bylo nějak. Já nevím, jestli ona tady zamazil ty kopce, tak tam já nevím, jestli tam je něco vidět. No, spíš zavazí ty stromy. Jinak bych viděl perfektně. Rys. Samec. Rys vrací. Ale to by byla klika, kdyby to byl ten modrej. Ten je vzácnej, tyma, no ten je vzácný jak svině, to... I kdyby to byla samice nebo samec a uvidíš modrýho rysa, tak automaticky hned střelit, protože ten je vzácný a toho už nemusíš najít jako jen tak hned. To samý třeba ten, do modra existuje i modrý zbarvení toho bažanta. To je melanistický bažant, ten je krásně celý modrý, do modra takovej, to bys viděl. Já jsem ho teda neviděl, ale vím, jak to zbarvení vypadá. Mám tady rysa někde. Ale... Nevidím ho. Ale vidíš to? Myslím, že si nevidíš toho rysa. Nevidím právě. Aha. Ty pekary. Kde? Přesně na východu. Východ, aha. Kolikátky? Samec trojka, samice dvojka, samec dvojka. Dobrý, tak to nech. A tady ten kopeček, ten se mi zamlouvá. No. Můžem to zkusit. Ten je pěkný, tady ten kopeček. Jo, tak tam z toho asi půjde něco vidět. Vidím pekary, no, dvojku, samici jak zdrhá. Ale to je tak všechno. Tyjo, kojot ani jeden. Počkej, já se tady plám, tady jsou nějaký stopy něčeho. A pekary, no, takže to nic. Ani toho kojota, co tu řval, nevidím. To byla ta samice, no, nebo jste vlastně samec to byl, ale on asi zdrhnul, vzal roha, no. Jsem si tu trojnožku vůbec, tyhle. Nevzal jsem.
Trojka ve střehu. 64 až 95. Ale oni se vracej, ty pekary. Vím, no. Je furt ta jedna a ta sama. No ono je to totiž tady, to je pravda, tady jak jsme, tak tady je zrovna dost míst, kde pekary páskovaný jsou, tady jsou hodně zón s pekarym totiž. Tady těch pekary je docela dost. Tady jsem ulovil to pětku tady kdesi. Nebo tu pětku, kde jsem ji zkazil, teda takhle spíš. Ty ani žádný kojot, ty vole, to je nějaký divný. Kdyby se aspoň ozvali. No právě. Ten jeden, ten samec, ten evidentně vzal asi fakt toho roha. Takže, nebo vzal čápa, jak se říká. Tamhle ta hacienda, nebo ten... A já tady nic nevidím, my budeme muset jít dál, ty vado. Vzhledem tomu, že tady nic není vidět. Ale kojoti tu jsou, ale ono jde o to, že... Teďka v tom, tady v tom... To bude zase ten, to trojkový. To po nás řeve. Jo, tady ty chceš. To nepostavíš. Škoda, to by měl veliký výhled. Tak... fyzicky to ani nejde si ho postavit. Na nerovném povrchu, to bys musel fakt... Tady mám opravdu strach z toho, aby jsme náhodou tady neviděli přes tu cestu utíkat to pětkový, protože to by bylo teda, to už by ho posral po druhé teda. Až kolik je hodin? 11. Jestli to bylo, nebylo zrovna v tuhle tu dobu, že tady to, tady jsem trefoval toho kojota jednoho, byl tady ten osmičkový kojot jednou. Tady někde na té straně právě. Počkej, já si rupu a tady. Ale nic nevidím, ty vado. Stopy, abychom věděli, jestli tady něco je nebo není.
Ekary zase. Těch je tady nejvíc. No tady lovení v tom. Tady lovení na této mapě je specifický, totiž tady je to takový přízemní stromky a je to takový poměrně obtížný, ale to je taky součást víceméně challenge. Někde mělo být to pekary. Já nevidím vůbec žádný stopy, ty varu. Jo, tamhle je. To je dvojka pekary, no. Až 50. Tak to moc trofej velkou nemá. To pekary. Je to stejně samice, takže co by potom člověk chtěl. Ale kojo žádnej, ty vole. Ne. To je to pekary tady. Sval 18 až 22. 22 až 26. Jsou tady takový... Stopy tu jsou, ale... Tady by měly být po většině spíš ti pekaryové, než ti kojoti. Ale mohli by se zkusit při zóně pití. A já teďka nevím, jestli to funguje opravdu v tu stejnou dobu, jako to bývalo předtím. Kojoti by měli mít na ranču, teda podle starých původních, by měli mít od 9 do půlnoci, to znamená od 21 do 12 by měli mít kojoti pití. Takže mohli by se to vyzkoušet, jestli stále to funguje nebo ne. Ale budeš si muset asi vzít ty dalekohled s nočním viděním. Mám. No, to je jediná šance, jak to vyzkoušet, kde, aby jsme se podívali, kde který bude. Tam u té Lahaciendy, tam kde jsme trefili ty 3 nebo 4, tak tam by mohli taky nějací být. Ještě teda. Ta sedmička tam byla, to znamená, tu bychom mohli taky nachytat. Nebo teda já už bych si rád taky zase něco střelil. Abych si zase vyrovnal score. A hele, tady jsou ti pekaryové. No nic, půjdeme to zkusit. Hele, tamhle je moment. Další pekary. Dvojka. Tyjo, tady jich je, ale... Dvojka,
trojka, a co je tam to druhý? Nevím. Tyjo, tak tam bylo taky 5 nebo 6, ty vole. No, myslím, že máme na ty pekary, až půjdeme lovit ty pekary, tak to bude taky docela sranda. Ale pokud někde narazíš na stopy pekaryho, který bude mít jako samec stopy 26 až 31, tak je to buď 4 nebo 5. Jo, tak jenom abys věděl. Je to tak zhruba podobná hmotnost jako u toho srnce. Ten srnec taky, když má 35 kg, tak je to diamant. Osm jich tady bylo, ty vado. No nic, kamaráde. My se přemístíme do toho. My se přemístíme do haciendy, tady na to, kde jsme začínali. A zkusíme přehodit čas a dáme od těch 9 do té půlnoci. A zkusíme teda, jestli tam ten kojot nějaký přijde. Takže se vrať tady na tu základní, prosím. Já zatím změním čas a... Takže... 21 něco. 21.00, no, nebo tak nějak. Aby tam už byli, no, zkrátka. Tak. Tak já si předělám. A jdeme tady k tomu jezeru, jak jsme byli, tady u toho malého. A zkusíme se podívat, jestli tam teda bude nějaký ten kojot, který se tam přijde za náma podívat. OK. Tu sedmičku bych byl rád, člověč, aby přišla. A myslím, že ty taky. Já si jdu, když tak střelím tu sedmu, protože teď bych potřeboval zase já něco pěknýho ulovit. Tam mrknu dozadu. Nic tam ještě nevidím, ale...
Nic nevidím. Ale bylo co sak. No doufám, že to nebude trojka, ty vole, no to by mě naštvalo. Ty ho vidíš, koukám. Jo jo. A to se samice jenom. Aha, ale byl tam samec, ale. Určitě. Jsem si ale nemyslel, že takhle v noci sem chodí ty bělocosáci. Já myslel, že mají zónu pití od 8 ráno, ty vero, že chodí takhle tohle. A teď tady opatrně, teď by mě teda zajímalo, jestli tady někde neuvidíme na kraji nějakého kojota. Protože zónu by měli mít od 9 do půlnoci. Nevím, jestli jim to nepředělávali, ale patrně asi ne. Já se jdu když tak po tadyhle z jiné strany. Když tak si sedni na trojnožku, někde si vyber místo, já se půjdu pojet, ať máme... Hele. Jedničkový rys. Já tu nic nevidím, tyhle. Ta sedmička teda nějak... TXZY zdravím také. Hele, najdi si nějaký místo, maximálně nebo nějakou stranu, kterou můžeš obcházet sám. A já si vezmu druhou stranu, já totiž chci vidět, jestli nám neutekla ta sedma totiž, protože ta sedmička šla tamhle, si pamatuju, tady z tohohle břehu, z toho severního břehu, ale fouká nám tam vítr, takže je to blbý. Bohužel. Je tam kojot, trojka, je tam. Je tam kojot. Vidím. Ale já bych chtěl tu sedmičku, jestli tam na onu není. Ale já ji nevidím. Já tady vidím jenom tu trojku. No. Takže jim to nezměnili, tak to je dobrý. Aspoň, že to nechali tak, jak to bylo. Já si toho samce asi střelím, ale... Zatím teda dokud tady... Počkej, co to bylo teď, ty no. Jo, to byl zase bažant. Jedu 312 metrů, jako měl by ho trefit, jako když půjde do tuhého. Čekaj.
zkusím zavábit. Tam je sedmička. Jo? Mezi západem a severem. Aha. Já ji viděl teďka označenou na chvilku. Jo, vidím ho. No perfektní. Sedmička. No, výborně. Já bych řekl, že ona ta sedmička jde na tu zónu. Nervózně, sakra. Ona... Je to blbý. Jde nám do toho, do větru, takže teď to bude takový... ta trojka je v klidu, ale jak to, že ta jak to, že ta sedmička u nás... Vidím tu sedmu, tam nervózní je, no. Počkej, schválně počkáme, jestli si udělá zónu, mě by zajímalo. Jestli ta sedma půjde pít nebo ne. Já se přemístím. Ale on jako kdyby spíš odchází. Počkej, otáčí se, dobrý. Hele, jde... Tak si udělej si zónu, chlapče. Ten jde zas pryč, ten smrad. On je nervózní, to je ten... No, teďka je přímo po větru, takže... Teď je to blbý. Jako... Asi by ho trefil, ale... Já taky bych ho trefil. On teďka stojí docela dobře, nebo teda jde jako hrudí k nám, nebo spíš větší části těla k nám. Takže teď by byl docela jako to, ale v tom, teďka má poklus, takže teď ho trefit v tomhle tom poklusu, ono je to takový docela nebezpečný. Já právě chci počkat, až si udělá zónu, jestli si ji udělá teda. Já bych mezi tím mohl trefit tam toho vzadu. No jo, toho sice jo, ale on to... Počkej, tamhle ještě jeden, tamhle je dvojka, aha. Tak moment, ale počkej. Jo, kam ještě chceš jít, ty hajzlíku, s prominutím? Myslím, že ti ho vyplaším, jak vystřím po té trojice tam. Ale nevím, no já bych řekl spíš asi jo. Proč on je nervózní už teď? Ta trojka už odchází. To je blbý. A je v klidu zase, takže zase pije. No pokud tam má furt pití. Jako má tam pití? No, ona jenom na chvilku větřila. No to nevadí. A ta sedmička furt je nervózní. Tady jsem, ta se teda přibližuje, ale je tady, teď zmizla za křovím. Jo, tady je. A ty nemotravuj. Tady je sedmička. Teďka mám taky fajnou pozici na střílení. Kdyby nešel, kdyby nebyl v pohybu, tak ho trefím. Ne, 50-25, jo? Klesá mu to, jo? Dobrý. Pičky. Sakra. Pardon, já jsem chtěl vystřelit, já jsem chtěl zkusit vystřelit na toho druhýho a dostal to do krku. Bohužel.
No nic, já si jdu pro ten. Já si jdu pro toho, pro tu sedmičku. Takže přece jenom opravdu tady ta sedmička tu zónu měla, no. Nebo ne, neměla, ale skoro. Počkej, já si musím tady... Tady. Tak. Dalšího odběratele. 205. Počkej, já dám pejska, ať si taky užije. Další kojot. Ale nevím, kde je, ale zůstaň tam. Někde... Zlaťák je to. Je byl dobře střelený, sval játra žaludek, no tak. Ale tmavě šedej, hele, kamaráde. Tmavě šedej byl. Byl 23,55 kilo, měl trofej 52,10. A 56,87 je diamant, takže mu scházelo, já nevím, jako 6 bodů a byl to diamant. Takže celkem velký. Ale to už tady asi nic. Tyhle, právě teďka někdo zvoní. Kdo, kde? Tady u mě. Aha. Tak tam... Hele, 9 až 11 krocan. Tak jestli chceš, tak tam, tak si to běž vyřídit, já tady zatím... Já jako to zvládnu. Jak pokud je to potřeba. No, ono, stejně nic neříkáš moc. Nic nevidím. Aha, hele. Tak toho kojota jsem taky trefil. Toho druhýho.
mě dal. A já, než se tady kolega vrátí, tak si zajdu se podívat tady. Tady by mohly být taky nějakcí kojoti. Jdeme se tam mrknout. Mrknout, jestli tady protože posledně jsem na tady tom jezeře taky tady viděl kojoty. Tady jsem, myslím, plácnul. Myslím dva. Tuhle domů někdy. Vidím, že tentokrát tu není ani jeden. Byly tady dvě samice, si pamatuju, tady. Počkat, co to tamhle je? Nebyli. Evidentně žádný kojot není. Protože kdyby tu byl, tak už by po nás zařval. Já se dopadat sem, jestli to něco nebude. Tady máme.
Ajaj. Takže kojot je tady. Minimálně určitě tady jeden je samec, takže trojka. Kurá, ten severní vítr, tyhle. Jsem zpátky. Jsem se lékl, ty vado, teď. Sorry. Dobrý, tak vítej zpět. Já jsem tady dle u dalšího jezera. A mám tady, měl jsem tady další dva kojoty, jednoho samce, ale ten mi asi někam útek. Ale samici trojku tadyhle někde byla. Nevím kde. To budu muset tady projít. Se ukácem. Jsem měl někde tu sam... Oh, počkat. Trojka a ještě tady bylo něco. Měl tady být samec ještě, ale... Dvojkovej ten byl cesta, který má 199 až 240. Wow. Pěknej. 200, no tak to bude dobrý, pěkný zlaťák, hochu. Tady mám zase trojkovou samici kojota, no. Jenom. Ale samec tady byl někde taky, ale ten asi zdrhnul, protože mě ucítil, no. Bohužel nevím, na které zóně kde byl. Nic, já si plácnu tu samici. 189 metrů, to je pohoda, to bych snad mohl trefit. Ještě se tady mrknu, jestli tady někde nevidím nějakého jiného. Ta devítka by udělala daleko víc radost, samozřejmě.
A někde tady bude. Myslíš? No tak třeba... Určitě. Třeba... Varovné volání, a je ta samice už ve střehu, už o mě ví, do pytle. Ne. Samozřejmě zase vstala, ty vlado. Jezera. Zase neumím střílet, ty vlado. Ale kam vzala roha ten samec, sakra, jak mám vidět, to mohla být klidně taky devítka, která mohla utíct přede mnou. A nebo taky to mohla být jednička nebo dvojka. Aha, samice to nepřežila. Aha, tak tu kojotku nakonec jsme dali. Vidím. Asi jdu pojít tady dál. Jeden kojot, aby tady byl, ty vado. U jezera, ty vado. A dvojka, další kojot. Já jsem si říkal, že bych jednoho kojota tady byl málo. Metrů. To stojí parádně. Ne. Ona se zase natočila, ty vado, to je. Ještě 24, zkusím to. 300. Ne, ona se otočila zády, ty vole, to je. Nebo ne. Čekaj, já si musím chodit ještě jednou, teda to není možné, já to na to blbě vidím. Ne, stojí předem, no to vypadá, že stojí zádama. Dobrý. Jo, lehla. Tak, tentokrát ta bude do srdíčka, to bylo srdíčko, vypadá to. Ta lehla hned. Legendární kojot nám ale stále uniká, koukám. Kdo ví, jestli tu je vůbec.
A tam je ta druhá kojotí slečna. Tu jsme trefili špatně. Tak a využijeme... Tak. Chezy. Najdi pejska, ano. Super. Hodný. Stříbrná, oranžová, srdce. Na 216 metrů srdíčko. Pěkné. Pěkně. Tak, další. Sval srdce, ale jenom pouze bylo. To znamená, jenom čistě srdce jsem dostal. Čistá rána. To byla opravdu čistá rána. A druh srsti oranžová, samice. To hodnocení trofeje 38,70. Ještě kouknu, jestli tady neuvidím kojota někde. Jo, šestka kojot a dvojka kojot, mám tady i šestku. A trojku. A dvojku. Ježiši, tady jsou čtyři normálně. Čtyři vedle sebe. Ale ta šestka vypadá zajímavě jako. To bude zlaťák možná, když ho dobře trefím. No tak to jsem si vybral dobrý jezero teda. Já ti tady hodím stan, počkej. Já tady furt koukám, ale asi už nikdo nepřijde. Nic tam není? Mhm. Tak, máš tam stan. Nebo máš tady stan, teda. Yep. Tady je potom kousek rozhledna, tak potom si můžeš tam dojít. Jinak... ty kojoti byly, počkej, já ti to řeknu. Teď nevím, teď jsem zrovna je strašný. Mám je. Všecky tři, že? Mhm. Jo, tamhle no. Šestka. Ne, co, ty vole, takhle po sobě. Nějaký trojky. Ještě se jdu tady podívat. Počkej, já to jdu schovat. Já se jdu ještě tady mrknout. No my jdeme byl tam. Počkej, jestli tady něco nebude. Hádám, že tady nic není. Fakt šestka, ta je tamhle. Ale 277 metrů. A trojkovej samec. 18-21, no trojkovej. 270, tam toho, tu šestku bych si vzal, ale. Kdyby si mohl minimálně vzít aspoň tu trojku. Tamhle je další, hej, tamhle je další trojka, tam přichází. Tam jde další trojka. Trojka samec, trojka samice. A dvojka samice. No nic. Počkej, tak já se půjdu... Ty se budeš koupat? Co nejblíž by to bylo super.
Čtyři, takhle pět kojotů, no to málo kdy je vidět takhle dobře. 250 metrů, ale to se dá, jako já bych jí trefil toho samce, ale jedná se o tebe, jestli ty bys to byl schopný aspoň jednoho trefit. Tak odsaď. Jo, odsaď jo. No. No tak můžeme to klidně tu trojku bych vzal. Můžeme to zkusit, hele. Já vezmu tu šestku. A zkusím tak, jestli uteče, se nedá nic dělat. A ty si vem tu trojku, no. Abys měl aspoň samce. Aby si nestřílel samice pořád. A nebo jestli chceš tu trojku samici, tak si vem trojku samici. Je to jedno. Jako... Šestka, ta bude moje, no a zbytek si vyber ty, no. Já až budu jako, já jsem ready. Já až budu tohle ready, nebo já jsem víceméně skoro ready, ale musíme vystřelit víceméně tak trošku po sobě. Nejprve já, protože když vystřelíš dřív, tak to vyplašíš mi i toho mýho, to znamená, to bude muset fakt být buď zároveň, teda oba dva, budeme muset vystřelit, anebo a opravdu budeme muset asi trefit, oba. No nic. Tak já si vyklepu ruce, protože mě zase se budu klepat jak blázen. Takže já říkám, takže se pomalu připrav, jo. Zaměř si na něj a tak zhruba 3, 2, 1, teď. Leží ten můj. Ten můj leží. Ten můj běží. Jo, ale ho taky. Aha, výborně. Super. Výborně. To bylo pěkný, to bylo teď moc hezký, to byla dobrá souhra. Tak jestli ta šestka byla v pohodě, tak může být zlatá. No, tak tohle bylo fakt dobrý, to teda bylo dobrý, to se strefil celkem přesně, hele. Já se jdu pojet tadyhle na ten protější břeh, ještě jestli tam není, ještě tam jiná zóna, protože se taky může stát, že, protože to bylo více jak 500 metrů a to dalekohled nevezme. A zvěř, i když to bylo teďka vlastně prodlužovaný na 500 metrů, že můžeš vidět, tak víc jak 500 metrů už pak ne. Já mám takový pocit, že to upravovali. To Míra to říkal, nebo něco takového, že zvedali tenhle. Počkej, tak já se ještě rychle podívám, jestli tady něco nevidím. Ale nevidím. Nevidím zatím nic. Nevidím, ne, tak půjdeme si pro... Ten zmátl mě ten tvůj pes, ty vado. Já už jsem si myslel, že to zdrhá kojot. Hele, ale je tady kojot. Samec. Hele, šestka další. Bacha, pozor, počkej, šestka. Ale je stojí zády, ale. Teďka už ne. Wow! Na místě. Tak tohle byl, tak já si jdu pro tu šestku, tady pro tady tuhle tu ještě. Tak tohle to už konečně se mi začíná dařit. V té střelbě už konečně tu ruku nemá už... Ta střelba se začíná lepšit. Byly doby, kdy jsem s tou střelbou měl fakt problémy, to ti řeknu. Počkej, jo, tady. Takže dvě šestky, nějaký trojky.
No dneska těch kojotů padlo hodně, ty vado. Tak, máme tady pejska. Až mi to zdrhá jedna trojka, pojď. Tak chceš? Ustřel. Ne, já jsem měl na střele 300. Ty vole. Jí to nadletělo. Stříbrňák. Tady tenhle, ten šedohnědá. A měl sval pravá plíce, játra, žaludek. Pěkně. Na 208 metrů. Tak. Tak a teď si jdu ještě pro tam ten... Musím se obcházet, to jezero. Je to docela nuda. Že to obcházení. Normálně se pojáme, podívám se do kodexu, kolik těch kojotů dneska padlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já jich mám 6, ty si myslím taky dělal 4 nebo 5. Taky to je 11, takže padlo jich docela dost. A to, že už máme víceméně vlastně 2 hodiny, už odehráno. To už 2 hodiny streamujeme, jo? No. Aha. No nezapomeň, že jsi tady chvilku nebyl i... Pravda, no. Kojot. Samice. Obíhání toho jezera, to je dost krutá. Počkej, ale já se tady, jestli nám tady neušlo. Neušel další zóna, ale evidentně ne. Nešlo by to další kojot. No, to je ten samej furt, teda ona. Teďka mi taky zmátl tvůj pes, jsem myslel, že to je taky kojot. Já ti to říkal, že to je to samý. Další, počkej, pozor, samec. Nevidím ho. Je tamhle na jihu, jihozápad. Štěkl. Yep. Ale nevím. Když se tam kouknou, jestli tam neuvidíš stopy, nebo vyběhnout ho neuvidíš tady. Já ho když tak označím, abych věděl, co to je. No, jestli to náhodou nebyla ta trojka, která tě zdrhla. To byla samice právě, ta trojka. Ne, ale že tady byl trojka samec ještě. Toho, co jsem říkal, že tam... Tak když tak se tam poje po stopách, oni tam musí být stopy. Mají krmení, vidím. No tak tam dej zónu. Nevidím toho kojota, že by tady zdrhal někde. Je tam. Ale je za těma dvěma kopečkama, je tam dál za tebou.
Dál, jo. No, ty jsi ho ne to. Ty jsi nevěděl, odkud jdou ty vlny. Toho štěkání, nebo to, ten zvuk, odkud to šlo. A? Běží tady. Kde, kolikátka to je? Teďka je pod těma, on se mi schoval pod těma kříkama, těma malejma. A teďka jsem ho ztratil. No, tak to stopy najdi, to je úplně... Čtyřka. Aha, no tak, jestli chceš, tak si ho střel. Jo, 18 až 21, no. Mrtvý. Výborně. Hned na první nebo musel za dvakrát? Dvě střely. Jednou jsem trefil a on se, jak ho trefíš, tak on udělá takový ten, se překroutí, tak se ho netrefil do druhou. Jo, takhle, jo, on lehne a on jako kdyby vstane. Chce ještě vstát. Tak to docela chápu. Ale jo, leží tady. Tak udělej vodku. No a ještě tady mi leží ten jeden, tak jsme si tu dali, ty tu šestku a já tu no, trojku. Ano, a máme šest, oba dva. 12. Takže 12 těch, 12 kojotů, ty vado, to je hezký. To je hezký, 12 kojotů. Ty jsi myslím střílel tam na tu, co byla dál, ty samice. Nebo toho samce trojkovýho, tam byl ještě trojkový samec. To jsem ti tehda, jak jsem ti to nabízel, aby si to vzal. 3 až 4 samec, zajíc. No a jeden problém, ale... Oni jsou nějak hodně blízko sebe a já nedokážu říct, který je můj. No. Počkej, pole, stop. 24, 20 až 24 je co? No, ten můj to byla šestka. To byl nějaký 24, něco. No, to bude možná míň, 18 až 21 možná měl. No ten první, ten co leží na tým... Ten... Jsi dal na místě. Jo, ten byl na místě, ano, tam by měl být critical hit. A tam ty tu svoji zdal na tu ránu a ona ti odběhla přece kousek a pak padla. Že si říkal. Jako, tady... Jako jedna odplula a je kousek mimo, takže nedokážu potvrdit právě. Odplula. No, ona splouzla trochu do vody a poplula trochu. Nejde pro ní jít, jo. Jako jo, jsou vedle sebe, ale nedokážu teďka říct, která je čí. No tak já tam doběhnu, no, musíš chvilku počkat. Nevíš, jaká byla ta tvoje barvy? Protože tady je taková šedá a tady je oranžová. Ale já jsem na to koukal skrz noční vidění, takže tam to moc ta barva poznat asi nepůjde, ale... Musíš počkat, až doběhnu, no, já... Kdyby bývali měli na tom jezeře to udělaný s těma loďkama, tak... Tak bych to nemusel, tak by mohli sem dát prostě loďku a... tohle. A mohli jsme si zkrátit cestu, no, ale je to udělaný, jak je to udělaný, tak... No, to musím oběhnout, celý. Je to ztráta času, ale co mám dělat? Jo. Aha, tak já zkusím tady tuhle. Trojka, to je ta tvoje, no, zrovna. Tady ta první. No, tak aspoň udělám
fotku já tvojí. A toto je ten můj, teda, no. Stříbrňák je to. Stříbrňák na 250 metrů, hele. Oranžovej. Pěkný. Co děláš, prosím tě? Prosím tě, co děláš? Proč mě leze... Ty, co děláš, ty vado, ty jsi taky... Nemáš vůbec... Nevíš, co se sluší a patří, ty vado. Počkej, já se tady ještě podívám, co jestli tady ještě něco nebude, ale hádám, že asi ne. Aha, ono už je stejně po zóně mají. Už mají po zóně stejně, takže... Leda bych musel přehodit zase čas. Co děláš? Jsem klikl na X, jak jsem hladil psa, tak já jsem místo toho klikl na X. Nic, takže je vidět, že asi bude další díl, no, příště zase, protože jsme ho nenašli. Sice jedna sedmička tady byla, dvě šestky, nějaký trojky, čtyřky, takže budeme doufat v to, že se nám povede nějakou lepší najít, no, že aspoň najdeme třeba mýtickou osmičku, no. Ačkoliv ty původně před updatem jsem tu ty osmičky měl dvě, takže... Který jsem slovil, teda samozřejmě, který už teda nejsou mezi živým. Takže, přátelé, tenhle ten díl nejspíš pomalinku, ale jistě ukončíme, vzhledem k tomu, že nechci tady tyhle ty díly zase dělat extrémně dlouhý, ono taky mezi náma, taky koukat se na celý, víceméně celý 2 hodiny, tak ono je to tak, nebo více jak 2 hodiny, to taky docela unavující. Možná pro někoho, nevím, jak kdo to máte. Ale to je jedno, teď mluvím hlavně přesně pro ty, kteří se dívají jako na záznam a třeba se dívají pravidelně, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. A kdo samozřejmě jste ještě nedali follow na mým Twitch kanále, tak samozřejmě to můžete napravit tadyhle, někde tady v tom okýnku, někde tam by měl být srdíčko, dát follow. Kdo samozřejmě nemáte odběr na mém YouTube kanále, tak ten se můžete dostat proklikem tady dole pod streamem, je banner, něco ve smyslu o mně, mám tam rozvrh tady vedle napsaný, mám tady napsaný co hrají a tak dále, takže úplně ten první banner, úplně na spodu dole je kanál, vlastně můj YouTube kanál, teda odkaz, tam můžete dát odběr a podívat se na moje další videa, ať už započetou sérii s Mlokem kolem světa, prázdniny ve Finsku, kterou budeme samozřejmě dál asi pokračovat. Jinak samozřejmě plánuju i tak nějak i další, nějaký možná i třeba videa tady z Huntera, nějakou jinou další challenge, kterou budeme natáčet třeba jenom jako video, nebude to jako stream, ale bude to jako video, uvidím samozřejmě, co novýho mě dál napadne. No a... Můžete dát na nějaký smysluplný komentář, něco, co se vám třeba případně na mých streamích, na mém kontentu líbí, nebo nelíbí, nějakou stručnou i kritiku docela i snesu, nebo můžete dát, protože taky budu rád za to, když budu moct něco nějakým způsobem vylepšit, nebo upravit a tak dále, tak dále. Takže to tam můžete napsat nějaký komentářík, nebo případně můj stream, či záznam streamu, který samozřejmě bude z tohoto streamu taktéž, jako vždycky, bude taktéž, můžete dát, jako ho sdílet, pokud znáte lidi, jako jste vy, nebo někoho, kdo, komu se líbí tento typ kontentu, tak mu to můžete doporučit, že se může kouknout, nemusí se teda samozřejmě dívat na celý 2 hodiny, ale může si to zkrátit formou toho, že se bude vždycky dívat na určitý části, které ho budou zajímat, ať si to třeba projede nebo tak.
No a dneska jsem tu nebyl sám, kdo tu se mnou byl? Byl tu se mnou poctivý řízek. Haló? Ano? Neměl jsi něco náhodou říct? Takže my už končíme, jo? No. Dobré, tak se mějte a snad se uvidíme ještě v další epizody či dílu. Přesně tak, protože tahle ta série nekončí, jak jsem řekl, legendárního jsme neviděli, nenašli jsme ho, takže série skončí, až objevíme legendárního Kojota, takže budeme doufat, že se nám to povede v příštím díle, nebo v dalších příštích epizodách naší série Coyote Hunt Series. No a samozřejmě můžete se i těšit na pokračování vlastně i série z hledání legendární lišky, která je už samozřejmě druhá řada, protože v první řadě jsem vlastně ji hledal já sám a to se mi povedlo, takže víceméně to byl víceméně taky úspěch můj, mám diamantovou lišku, devítkovou legendární. No a jedná se o to, jestli se nám to i v druhé řadě povede, takže společně s Mírou a tady s poctivým řízkem budeme dále pokračovat, dokud ji nenajdeme a dokud se nám nepovede zkrátka ji vystopovat, byť jen třeba jenom vidět a samozřejmě z toho bude epizoda i z toho odlovu samotného. Takže já vám ještě jednou všem děkuju za dnešní sledování, no a budeme se těšit spolu s Řízkem u dalšího dílu, jak už tady sám kolega podotkl, u zlovu legendárního kojota. Mějte se pěkně a čau! Ahoj, ahoj!